Zdarec, já vás vítám u dalšího dílu Subnautiky a dnešní díl bude tak trošku netradiční, jelikož mám pro vás hned do začátku jednu špatnou zprávu a dvě dobré zprávy. Začneme ještě tou špatnou. Ta špatná zpráva je, že jsem se ztratil. Obrovským způsobem jsem se ztratil a nevím, jak se odsud dostat, ale o tohle vás nepřipravím prostě. O tohle vás fakt nepřipravím, protože bych se sem 100% znova nedostal. Jo? Za chvilku se k tomu dostaneme, ještě vám odříkám ty dvě dobré zprávy. Jedna dobrá zpráva je, že se dneska konečně podíváme do toho lávového biomu, protože jsem sem našel vchod, všechno ostatní, jenže jsem si zapomněl s sebou bojku, takže prostě už se tady motám asi hodinu a půl, možná díl a nedokážu se odsaď vymotat. Takže tak, to je všecko tak nějak, všecko na sebe navazuje. A ta další dobrá zpráva je to, že jsem našel něco úplně neuvěřitelného a ještě teď se z toho klepu. A to hnedka uvidíte. Mě by osobně strašně zajímalo, co to je. Tak. Vysvětlí mi někdo, co to je? Já prostě nemám slov. Já skutečně nemám slov. Já jsem sem teďko dojel, vůbec nevím ani jak jsem se sem polovičatě dostal, snad se dostanu zpátky, abyste viděli ten biom, ale tohle, o tohle vás prostě nepřipravím. To jsem sám v životě neviděl. Nikde, nikdy. Co to je? Jen tak mimochodem, to, co slyšíte, jsou deformační příznaky mojí lodi. Jelikož já jsem se sem vypravil absolutně nepřipravený a bohužel, no, musel jsem použít cheat no damage a bych se sem vůbec dostal a vlastně zjistil, kde to je. Mělo to být původně všechno dělaný mimo záznam, jo? Ale řekl jsem si, že tohle fakt moc a no wow. Dneska vás taky naučím aspoň trošku s tou konzolí, já jsem se sám s ní naučil až dneska. Takže tak. Snad. No wow, prostě. Já se k tomu přiblížím, jo. Wow. Co to tam je? Můžu to... Nemůžu. Můžu si to říct domů? Ne, nemůžu. Oh, promiň. Jestli je to nějaký srdce týhle planety nebo něco podobného, tak se omlouvám. Srdce Subnautiky. Ty vole, co to je? To je prostě úžasné. Ale nic jiného tady ve okolí není. Vůbec nic, jenom nějaká zelená šlichta. Co nevím, co je. A něco, co někam vede. Ale tam já nechci. Ale zase Bůh ví, co tam je, že jo? Wow. Kam se to dostáváme, bože můj. To je nějaká velká jeskyně, co někam vede.
Okej, okay, ale tady už není to, co potřebuju. Teď se... To je hustý. To je fakt hustý. Okej. A teď se pokusím teda dostat zpátky. Já vím, že jsem přijel tudy. Takže tak, a tady dírou nějakou. Tady, hele, tady je díra. Teda, jako, ne, že bych se tu nebál, ale jako s tím no damagem to není tak hrozný. Není to tak zlý. Počkat. Tudy. Počkat, nebyla tam cesta? Tam, to já nevím co. Ach jo, kam jsem to zase zabloudil? Kam já jsem to zase zabloudil? Já jdu blbě. Nejedu, nejedu blbě, jedu, jedu dobře, jedu dobře, jedu dobře. Hele, hele, už je tady láva, už je tady láva, no jasně. Ale počkat, teďka na kterou stranu? Počkej, pojedeme dolů, pojedeme dolů. Zkusíme to. Ale možná bych se tudy dostal ven? Ne, já nevím. Ne. Počkej, pojedeme dolů, pojedeme dolů. Pojedeme dolů. Snad. Oh. A tu jsem jel? Nebo ne? Tady je to všechno tak strašně stejný. Vidíte to? Tadyhle prostě už jsou i... Co to je? Jak se to jmenuje? Obsidiánový. Jasně. Obsidiánový výšnělek. OK. Uvnitř máme diamanty. Jasně. Ale tady už máme i houby. To je ten ryzec, že? Jasně, je to on. Hele, ale tudy bychom se možná dostali ven. Tady je to sice hodně jako průhledný. Nechápu, OK. Ale možná by nás to dostalo ven. Ale my potřebujeme do toho biomu zpátky. A jedeme hloubš a hloubš. Vypadá to tak. Tohle tady už něco teče. Tady už něco teče. Počkat. Jedu já vůbec správně? Jedu správně. Teď to byly velký načítačky. A tady máme nějakýho? To je nějaký nový bumerang. Já tě chci, kámo, co jsi zač? O, lava boomerang. Pozor na to. Lava boomerang, jasně. Dobře. OK. Je v nich ještě něco? Jenom tohle. Jenom tohle. Fajn. Jedem dál. Lava boomerang. Ukaž se nám. Jsi fešák. Tady máme další tvorečky, hele na to. Tady se skutečně zapracovalo hodně. Už je tady fauna i flora. Co ty si zač? Nějaký červíček. Ukaž se. Nějaký červíček. Uvidíte, co to je za červíčka. Pěkný červíček. Dobrý. Tak jdem dál. Podíváme se, co tady máme. Ještě, hele, tamhle je něco na zemi. No, hele. Co tady máme? Sejra! Ano, máme síru. Máme síru, tak jsem měl pravdu, tak je tady.
Tak síra je tady, tak sem budu muset ještě jednou normálně. Sem budu ještě jednou muset normálně, abych si nazbíral tu síru. Aby jsme si pak vyzkoušeli, hele, na to, ten balvan ne, ten je krutej. Ty vole. To je hrubý, to je fakt hrubý. Krutý. Macatý. Co tady máme dále? Vidíte tu ještě něco? Nějaký zajímavý rybičky? Jo, hele, a my ho máme rovnou před sebou tady. Super. Pardon, padlo mi jinak nahrávání, tak... Wow, ty jsi agresor. Tak nevím, jak tenhle střik bude vypadat. To jsem chtěl říct, ale kde seš? Tady seš. My si tě chceme prohlídnout. My si tě chceme pořádně prohlídnout. Wow. To je fešák. To je fešák, ale teda... My se přemístíme. Wow. Co to bylo? To bylo... Wow, hele, ty máš tlamu, ty brďo. Hele, nejsme mi náhodou u toho kástlu. Že je to ono? Ježiš, jak jsem se tu odstnul. Tady prej, co jsem se dočet, tak by měl být asi Emperor, údajně. Teda ještě, že máme ten čít, tak bych byl víc posratej. Ohohohoho, já nevím to, čít no. Prostě přes konzoli jedem no. Ty vole, jak jsem se sem dostal. Ach jo, no vy to vidíte, já jsem strašný mehlo. Já vždycky někam zabloudím prostě. A pak to takhle dopadá. Pak se odsaď ani nedostanu. Ježíš, kam vede zase tohle? A je to hluboký asi. Se tam podíváme. Wow. Nedostaneme my se nějak dovnitř do toho kástlu? Počkat. No. Jako, jestli tady něco na mě bafne. Tak to, abych si šel vyměnit spotky potom. Je to tu takový fakt jako fakt nepříjemný. Tady je to hodně kosk. Aha, už se to vykresluje. OK. OK. Wow. My jsme se fakt asi dostali nějak dovnitř. No ty krávo, já se odsaď fakt nedostanu. Pěkný. Ty prďo. Kam jsem to zazvěl? Ale jako ty texturky jsou hezký, jako o tom žádná, je to moc pěkný.
Co to je? WTF? Co to je? Wow. Co to tamhle je? Wow, co to je? No kam jsme se to zase dostali? A jak já se dostanu vůbec ven? Počkat. No dobře. Ježíš Maria, kde to jsme? Má někdo tuchá? Tohle je asi ještě tvrdě nedokončená část, bych řekl. Wow. Tady ještě Bůh ví, co bude. Oh, tady to nějak problikává. No. Ty prďo. Ale jo, ale tady je kousek udělaný. Tak tady to bude taky asi lávový celý nejspíš, jak tak na to koukám. Akorát to ještě není hotový. Ale zajímavý, dostali jsme se aspoň někam dále. Wow, já na tom nejsem zrovna dobře se vším. Dobře, když jsme tady teda, takhle, jak dá se říct, v ústraní, tak já vám ukážu například jeden z příkazů v konzoli, protože já bych to nerad chcípnul, já nevím, jestli přes ten no damage se dá chcípnout, nebo jestli to jenom fakt, že damage jenom, ale jakože health se pak stejně sníží, jakmile vám prostě dojde jídlo a voda, nevím, jak to funguje, takže radši to nebudeme riskovat, ale dáme si teďko na nějaký, jakýkoliv item, který chcete vyvolat a podobně, nebo si dát nějakým způsobem do baťohu, tak je příkaz item. A teď konc. Jo. Nutrient. Počkej. Tohle by mělo být společně, mám pocit. Block. Yes. A dávám to takhle, tu tyčinku. Například. Jo. Nebo tady dáme item fill teret water. Ne, počkej, to máme společně. Tohleto. A dávám to filtrovanou vodu. Jo. Prostě vždycky item. Takže tak. Já vím, já jsem teďko za chytrýho, když jsem si to teďko před hodinkou přečet. Dobrý, pohodka. No, ono už je to díl možná 2-3 hoďky, ale stejně. OK, OK. To by bylo v cajku. Taky jsme tam měli příkaz. Když se chcete podívat, jaký jsou třeba názvy všelijakých biomů, tak si dáme příkaz biom. Jo? Já vám dám takhle escape, abyste si mohli pročíst, co je všechno za biomy. Takže tak. A podobně. Když byste chtěli třeba vyvolat Seamoth, nebo vyvolat si Cyclops, nebo něco podobného, tak je opět příkaz. A to máme příkaz spawn. Jo, mezera a za to stroj například a podobně. Takže tak, je to všelijaký, jak jsem tak koukal. Upřímně budu to muset sám ještě pořádně otestovat tu konzoli, takže tak. Pak třeba jednou si taky s ní zablbneme. Já bych chtěl prostě zkusit vyvolat stále jeden item, ale ten si opravdu vyvoláme, až nebude vůbec co dělat.
ale my zatím máme co dělat. A já se ho teď pokusím ještě teda rychle dostat. Nějak. Zpátky k tomu kastlu. Teda, já si myslím, že to je ono asi. Uvidíme. Uvidíme. Já doufám, že tam nepotkáme pana Voškliváka teda. Já fakt jako... nemám ho v lásce. Ještě jsem ho nevěděl a už se mi nelíbí. Takže tak. Prostě a jednoduše. Tak. Yes, dostal jsem se ven. Jo, dostal. Výborně. Jsem úplná lopata. Fajn. A teď si trošku prohlídneme tady, jak to tu vypadá. Jak to tady vypadá? Hele, to je nějaká díra. Aha, asi slepá díra trošku. Jo, suroviny to tu má taky. My jsme fakt tady. To je fakt ono. Ježiši Krist. Halo. Pane Emperore. Já... Jako bych tu nebyl, jo? To ti radši zhasnem. Já ho teda neslyším, nebo něco podobného, vy asi taky ne. Ale... Wow, Ježíši Kriste, vidíte to prostě, a odsaď se má člověk vyhrabat, jo? Jak se odsaď asi mám vyhrabat? Jo, co to bylo? Co to bylo? Něco jsem zaslech. Ty vole, co to je? Co to bylo? Co to bylo? Tohle je Aurora. Vidím Auroru. Ale já chci ještě se podívat pořádně na tohle. Jak to tu chrlí. Ne. Co to bylo za zvuk? A tady nemáme co dělat. Tady nemáme co pohledávat. Já vím. No. Kam vede tohle? A přesně tak jsem se ztratil. A kam vede tohle? A já to chci vidět. A tohle. A kam tohle? No, už jsem byl prdelý. Ach. A tu už jsme jeli, ne? Počkat, my se dostáváme zase zpátky k té kytičce. Že jo? Co je tohle? To vypadá zajímavé. Síra, aha, OK. Fajn. Moc fajn. Počkat, nějak. Tady to vedlo. Taky někam. Kam? Kam to vede? Hele, vypadá to, že to vede ven. Ne. Zavřelo se mi to před držkou. OK. Někam se dostáváme pomalu. To se dostáváme k té kytce, no. A už jsem zase ztracený. Halo. Cesto ven.
Ach jo. Vy to vidíte. No. A už jsme ztracený. Už jsme v prdeli. Už jsme v prdelce. No je. No je. Ale tady to někam vede. A vede to nahoru. Dobrý. Dobrý. Možná se někam i dostanem. Ne, počkat, my jsme u té kytky zase. No, ty to povídám, že to vede k té kytce. Kudy moje cesta ven? Tudy se nedostaneme ven? Ahoj, srdíčko. Srdíčko naší Savnautiky. Fakt nevím, co se jí zač, ale jsi moc krásný, měj se krásně. Užívej si tu svýho podvodního života. A my se jdeme podívat, kam nás dovede tahle maxi chodba. Wow, do tmy jak do prdele. Lese. Lese. Půjde ven. Wow, kam jsme se to dostali? Wow. Je to smrt. To jsme? Wow, no wow. Tak tohle jsem v Subnautice fakt nečekal, že někdy něco. Počkat, to je předělaná ta kostra? Škoda, že jsem nejel tudy předtím, já jsem to bral tím přímým vstupem. Krutě, teď už je to tady udělaný, ne? A je to v nějaký, tyjo... nějakým... nějaký sračičce. Wow, ale už se to normálně aspoň vykreslilo. Podívejte se na to. No a no, úplně normálně ne, dobře, OK. Ale tyjo, chtěl jsem říct, že to musel být opravdu gigantický tvor. Když se na to podíváte, to je obří. Ty krásu. Jde se na to. No, nevím, no. Nevím, co jsou to za nudle. Ale... řekl bych spíš, že to je bez textury, jo, ještě. Ale v poho. Wow. What? Dobře. Tady to bude asi taky nějaký zajímavý. OK. A všechno je to najednou takový světlejší, ne? Vidíte to? No.
Vypadá to, že jsme venku. Já jsem se odsaď fakt vymotal! Ale to jsme šli tou jeskyní, no, což já jsem nechtěl, že jo. Tak fajn. Aspoň víte, jak se k tomu dostat. Tadyhle z toho biomu. Já jsem šel přes okraj. Takže jsem šel trošku jinudy. Ale jo, fajn. Upřímně jsem fakt nečekal, že se dostanu ven. A jsem rád, že je to za mnou. Tohle to teda neuložím. Takže tak. A dojedu si tam ještě jednou mimo záznam pro tu síru, aby jsme si v příštím díle ukázali ten chat. Tak jo, doufám, že mi odpustíte to, jak jsem to dneska udělal, ale původně tohle stání natočený být nemělo. Takže tak. Ale aspoň jsme viděli hromadu zajímavých věcí. Wow, já jsem z toho úplně paf. Úplně super. Výborný, výborný vejlet, já jsem spokojený. Mějte se teda krásně, užívejte si zbytek dne a zatím čau.